Naším dalším tématem je architektura. Zvolili jsme tohleto téma, chceme se mu věnovat, protože vnímáme, že prostředí, ve kterém trávíme denně x hodin, nás intenzivně psychicky zasahuje. A budovy škol mají nejen takovou tu utilitární funkci, že musí zajistit provoz stovek dětí a jejich pedagogů denně, ale můžeme se na ně dívat i na jakési jeviště nebo kulisy, které podporují a dávají prostor důležitým dějům, emocím a vztahům, které spolu vytvářejí ten pedagogický proces, ale i ty další věci, které jsou ve škole důležité. Já bych teď ráda pozvala sem na pódium Štefana Šulka a Ondřeje Píhrta z architektonického studia SOA, tedy Sons of Architecture. Já vám dám hnedka druhý. Tihleti pánové vlastně jsou z takového širšího týmu, který se věnuje už nějaký čas právě architektuře škol. Takovým největším highlightem téhleté partie je asi škola Amos v Psárech, o které jste možná už slyšeli, ale skrz soutěže a i nějaké, doufáme, další realizace se tomuhletomu tématu věnují opravdu intenzivně, proto věříme, že jsou to ti nejzasvěcenější, aby tady dnes o tom promluvili. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Ondřej Píhrt, kolega Štefan Šulek, aby bylo jasno. My jsme tedy z ateliéru SOA, paní Hendrich už toho spoustu řekla, tak to asi vemu trošku rychle. My jsme především rádi, že jste nás sem pozvali na takovouhle konferenci. My jsme se začali školama zabývat právě s projektem základní školy Amos. Je to přibližně 10 let zpátky a docela se tomu tématu věnujeme soustavně a máme obrovskou radost, že jsme to dotáhli až vlastně sem na tohle pódium před takhle zasvěcený publikum. A hlavně před publikum, který to téma jako hodně zajímá, protože je spojený s mnoha problémy. My to dneska nemáme pojatý jako prezentaci práce našeho ateliéru, ale spíš jako prezentaci přístupu a vlastně současného stavu a možná nakonec nějakého výhledu, jak by se mohlo při přípravě projektů škol postupovat, protože jsme sami už jich několik zažili a není to jednoduché. Tady máme takový pěkný obrázek, který máme velmi rádi. Ukazuje to? Jo. Tenhle ten obrázek ukazuje závislost technologického pokroku a vzdělávání. Jo. A vlastně v průběhu času, tady máme časovou osu, když ty technologie a vzdělávání jdou v souladu, učíme se vlastně, co se dělá a toto, tak je všechno v pořádku. V momentě, kdy technologie nabere vzestupnou tendenci, dostane se na vyšší úroveň, tak to vzdělávání chvilku stagnuje a potom jí jako dohání. A v tuto chvíli vznikají sociální nepokoje. Ten cyklus funguje tak, že ty sociální nepokoje zatlačí na to vzdělávání, který ten technologický pokrok dožene, a protože je zase vzdělávání na vzestupu, tak ten technologický pokrok předežene a vlastně iniciuje další technologický pokrok a nastává nějaká fáze prosperity. Momentálně jsme v době, kdy technologický pokrok opět předehnal to vzdělávání a půjde rychle nahoru. Jo? A s nástupem umělé inteligence asi nepůjde nahoru takhle lineárně, ale spíš exponenciálně. A to vzdělávání za ním tak jako pokulhává. A je jasný, protože jsme tady v té fázi, že to vzdělávání asi se musí taky změnit. To, jak se mění vzdělávání jako prostřednictvím školních osnov, asi jasný, to vy máte každý den, ale my si myslíme,
a jsme přesvědčeni o tom, že stejně jako se mění to vzdělávání, tak se musí měnit i vlastně prostory, ve kterých to vzdělávání se odehrává. A tahle ta změna prostě ještě jako zdaleka neproběhla. A je teda nutná. A buď to ta změna bude postupná a nedoženeme to nikdy, anebo bude prostě transformativní, veliká, když se na ní zatlačí a bude to velká priorita a máme šanci se zase dostat do té prosperity. My tady budeme mluvit o škole, ale my nechceme mluvit jako o škole třída chodba. My jsme to už jsme zjistili, že takhle to asi nemá být, když jsme projektovali tu školu v Psárech, nebo když jsme vymýšleli, jak to má vypadat. A tak jsme si interně vymysleli takový možná trošku nadnesený pojem škola 21. století. A protože ta škola už dneska plní jako spoustu funkcí, než jenom nějaké jako předávání nějakých vědomostí. Jo. Především teda školou vnímáme obecně jako školní prostor. Jo. Nemusí to být novostavba, může to být rekonstrukce, naopak rekonstrukce bude jako větší a větší téma. Důležitá je závislost vzdělávání na technologickém pokroku, co jsem ukazoval před chvílí. Ta škola musí být schopná se adaptovat na změnu, protože ta změna je vlastně téma jako dnešního dne. A jak už tady říkala paní Hendrich na začátku, ta školní budova není jenom kulisa, jo, ale ten školní prostor prostě má mít didaktickou funkci. A to je důležitý. A navíc škola se vlastně je velmi důležitá budova i z urbanistického pohledu a hraje jako velkou roli v té své čtvrti, jo, a dokáže kolem sebe udělat spoustu parády. My jsme si, aby jsme se dokázali v té svojí praxi nějak jako orientovat, tak jsme si vymysleli takových jako 5 tezí, které jsme trošku kostrbatě naformulovali. Já to tady vemu jednu po druhý, a který nás vlastně drží na správné cestě, když se jako nad tím školním prostorem zamýšlíme a vymýšlíme jako nový. Jo. Ten první proces učení vyžaduje mnoho rozdílných perspektiv, přístupů a výsledků. Jo. A je to tak, odráží se to v tom školním prostoru, že už to prostě není třída a chodba, ale vlastně celý ten vnitřní prostor by měl fungovat jako taková učební krajina, měl by nabízet jako mnoho různých prostorů, které jdou vzájemně kombinovat, mají různý měřítka, různé atmosféry a jejich funkce se může i v průběhu dne, týdne i roku proměňovat. O tom proces učení a vzájemného dialogu probíhá o samotě, ve dvojici, malé skupince s celým ročníkem, meziročníkově i v třídním kolektivu. Je to vlastně to samé, co jsem předtím ukazoval, transformovaný do toho prostoru. Prostě každý téma se lze prostě probírat z různých perspektiv v různém složení a hlavně jako dohromady a ne izolovaně každému studentovi zvlášť. Pohyb. Zdravá výuka je plná pohybu. Není to tak, že prostě ve třídě sedíme, pak jdeme běhat na chodbu. Ten pohyb prostě by měl být zaintegrovaný jako součást toho vyučování a měla by na to, ten školní prostor by na to měl umět reagovat. Kulturní estetická výchova využívá pedagogických prostředků a architektury. Zase, už to tady bylo zmíněné, ta škola je místo, kde ty děti tráví strašnou část svýho času. A vlastně je to postavený prostředí, první institucionální postavený prostředí, se kterým se ty děti setkávají a který jim nastavuje potom měřítka pro posuzování jako architektury a prostředí jako na celý život. Takže je důležité, aby i ta školní budova už v nich zasadila semínko jako vnímání prostoru ve smyslu velkorysosti, materiality a prostě zároveň to řekne, že ta školní budova je pro tu společnost i něčím jako důležitá. A potom poslední věc, 5., že ta škola prostě má urbanistický potenciál, měla by být otevřená svýmu okolí. Ta škola je vlastně komunitní věc, která funguje pro vlastně tu svoji spádovou oblast, která nebývá jako veliká. To znamená, že je to místo setkávání a i všechny prostory té školy a všechny zařízení jdou využívat pro tu vlastně kontrolovanou komunitu kolem. Jo.
Tohle je příklad našeho jednoho soutěžního návrhu na Rohanský ostrov, školy, která je teda extrémně otevřená, které vidíte, sdílí všechny své venkovní prostory vlastně s celou komunitou a to ohraničení je vlastně víceméně formální. Takže ako kolega vlastne spomenul, alebo z toho vyplynulo, že škola je veľmi komplikovaný celok. Je to vec, ktorá zapája veľa profesí a nie je možné to vytvoriť proste z voleja. Ja vám v krátkosti vysvetlím, ako ten proces funguje teraz a potom sa možno zamyslíme, ako by to mohlo byť. Takže vlastne dnes kto stavia školy? Väčšinou sú to, máme nejaký malý podiel súkromných škôl, je to okolo 6% základných, ale vládna väčšina sú proste verejné školy. A v súčasnosti teraz v tejto prezentácii sa budeme hlavne venovať verejným školám, ale vlastne budeme inšpirovaní aj tými súkromnými. Vlastne zřizovateľ ako väčšinou je obec a v Českej republike máme až 2365 zriaditeľov škôl a z toho 90% má na starosti len jednu školu. To znamená, že vlastne tam nie je tá synergia vlastne znalosti, ako novú školu alebo opraviť, postaviť a je logické, že vlastne na to, aby vlastne tá nová škola alebo sa opravila alebo vznikla, je potrebné mať nejaké dobré zadanie. No, ono to taky, to množství zřizovatelů mimo jiný znamená, že vlastně úkol postavit takovouhle složitou jako veřejnou budovu s tolika funkcema často připadá na starostu nebo zastupitelstvo úplně miniaturní obce, která má 500 obyvatel a která do té doby nejvíc vybudovala jako obecní kanalizace, jo, a nemá prostě žádnou zkušenost ani s velkýma investičníma projektama a na to i s nějakou pedagogikou a už vůbec ne moderní pedagogikou. Ako je to tak, že vlastne to zadanie je samozrejme tvorené na základe nejakej literatúry, ktorá ako je dostupná, je vlastne nejaká stratégia školstva, to je vlastne tiež nejaký základ, ale to vlastne nám nepomáha v rámci toho individuálneho prípadu, lebo ten prvý proces je vždy individuálny, vždy samostatný a väčšinou to je na proste bedrách tých zastupiteľov, ktorí si v dobrom prípade prizvú nejakých odborníkov. Tí odborníci sú väčšinou nejaké vedenie školy alebo nejakí experti, ale ten proces je veľmi ako malý, nezaoberá sa to do hĺbky a vlastne sa často preberá, ako tie jednotlivé zákazky navzájom sa kumulujú. My sa s tým stretávame, že vlastne to zadanie si každý kopíruje jeden starosta od druhého a len sa tam doplňajú nové a nové veci, pritom sa nikto nezamyslí nad tým vlastne, aká je reálna potreba. A vlastne v súčasnosti v Českej republike neexistuje nejaký inštitút, ktorý by sa tým dlhodobo zaoberal, vlastne aké sú aktuálne potreby v rámci školstva, v rámci navrhovaní stavieb, rekonštrukcií a to vlastne zapričuje to, že vlastne tie aj vznikajúce školy, na ktoré nie sú peniaze a sú limitované financiami, tak ani to sa ako neinvestuje efektívne. No a ty výsledky můžou být, že buď toto zadání není žádný, anebo je naopak jako totálně megalomanský, což obojí jako je špatně, protože na ty megalomanské školy, které vznikají z těch megalomanských zadání, často nebývají peníze. No. Je to tak, že vlastne aktuálne je vlastne po zadaní, základnom zadaní sú dva spôsoby, ako sa vlastne ten projekt rozbehne. Jedna je verejná súťaž architektonická, kde anonymne vybere odborná porota nejaký návrh, ktorý vlastne v ich dobrom svedomí vlastne je to najlepšie, čo tam je, ale ten proces je anonymný a vlastne väčšinou ten architekt tvorí už len z toho zadania, ktoré tam je a samozrejme môže sa niečo spýtať, ale musí sa spýtať proaktívne, ale nikto mu viac tomu nič nepovie. Takže nie je tam tá konzultácia, ale výhodou je, že vlastne tá porota by mala byť odborná a mala by k tomu čo povedať. Druhá možnosť je takisto ako bežná, možno bežnejšia ako tá architektonická súťaž, je vlastne verejná súťaž, ktorá sa vyhlási, na základe ceny sa vyberie dodávateľ a s tým sa potom jedná. Čo samozrejme nemusí byť zlá vec, pokiaľ by to zadanie bolo super, ale nie a problém je v tom, že sa jedná o cene a keďže je daná cena a čas, tak tam nie je žiadna motivácia toho projektanta, aby vlastne si
komplikoval svoju situáciu jako zháňaním dalších informací. No a kromě toho taky nejnižší cenu většinou jako nenabídne nejlepší projekční tým, jo, a nejzkušenější. No. Takže vlastně, aké jsou vlastně předpoklady, aby vznikla jako úspěšná škola? Hej? Ako základom je skutočná a trvalá podpora zo strany štátu a štátnych organizácií. Bereme to vlastně v tom případě, aby ta podpora byla kontinuálna a nemenila sa v čase a bola ako pretavená do reálnych ako hodnot. No a taky, aby jako vládní priorita pro vzdělanostní ekonomiku nebyla jenom jako heslo, ale opravdu se skutečně i jako dělá, což máme pocit, že úplně tak není. Takže druhou vecou je dobré mať odhodlaného, odvážného investora. Ale samozřejmě to by nemalo být podmienkou. Malo by to být, že investor má být prostě normálně a nemusí být odvážný. Ale bohužel, já si myslím, že aby dnes vznikla dobrá škola, dobrý priestor, ten investor musí být odvážný. Druhá vec je architektonická súťaž, ale to nie je podmienkou. Dôležité je, aby bol super projekt. To berem, že to architektonická súťaž dáva ako nejakú garanciu, že tá odborná porota vybere toho kvalitného ako uchádzača. No, považujeme architektonickou soutěž v současné situaci za nejlepší způsob výběru. Áno. Tak. A samozrejme, čo je dôležité, aby vlastne všetci zúčastnení ťahali za jeden provaz a mali spoločnú vizi pri realizácii toho projektu. A posledné je šťastie, bohužiaľ. Nejdôležitejší. Tak, kto dnes kontroluje kvalitu škôl? Kvalita škôl je kontrolovaná normami, hygienickými normami, tých noriem je strašne veľa a keď sa to zamyslíme, je ich oveľa viac ako v zahraničí. Ta funguje. No. Potom máme, sú kontrolované náklady, bohužiaľ náklady sa väčšinou berú do úvahy len tie investičné, nie dlhodobé, pričom pri tej samotnej stavbe ako takej, tá životnosť tej stavby sú oveľa väčšie náklady ako samotné tie investičné, takže to ako sa moc na zreteľ nebere. No, ale zároveň třeba nikdo neumí jako posoudit efektivitu nákladů, když se třeba v rámci školy vybuduje velká sportovní hala, která může sloužit jako i celému regionu a obci na kulturní akce. To tu máme hned vlastně a kterou jinak ta obec potom už nemusí stavět, ale protože školu financuje ministerstvo školství, tak mu přijde ta tělocvičná jako neadekvátní náklad. No, to je vlastně, čo spomenul kolega, že zapojenie tej budovy do života obce a mesta. A samozrejme, nikto podrobne neskúma vlastne didaktickú kvalitu toho priestoru. Samozrejme, školská inšpekcia prebehne vlastne ten priestor, ale nejde do detailov, že by riešila to, že či je dostatočný priestor, či sú tie priestory majú kvalitu, či sú rôznorodé a tak ďalej. Takže to je jedna vec. A teraz vlastne to asi už nutnosť z toho vyplývá, že to nutnosť kvalitného zadania. Jo, přesně tak, protože ty předpoklady k realizaci moderní školy v naší republice, jak jste sami asi pochopili, jsou takový trošku ironicky míněný a je tam spoustu jako záležitostí, které jako nelze garantovat. A my si myslíme, že spoustu problémů by šlo eliminovat, pokud by před zahájením té samotné stavební zakázky a té projektové přípravy bylo k dispozici opravdu kvalitní zadání, který bude postihovat opravdu všechny aspekty toho projektu. Jo? Aby odpovídaly místním specifickým podmínkám, aby to bylo založené na nějakých všeobecných požadavcích na kvalitu školního prostoru. Jo? Ta autorita v podobě asi ministerstva školství opravdu měla říct, jak si tu školu představuje, třeba formou nějakých interdisciplinárních 5 tezí, jo? Něco takového. Mělo by být to zadání dostatečně podrobný právě v oblasti těch funkčních a didaktických požadavků na ten prostor, protože to je věc, která se i v těch jako velmi megalomanských zadáních odbývá, nebo tam prostě není vůbec a je omezená na tom, že komunikační prostory by neměly být jenom na běhání, ale měly by obsahovat nějaký niky na různé jako jiné činnosti, hotovo. Jo? Ničím jiným se to nezabývá.
To zadání by mělo taky zajistit to, že ty požadavky budou technicky prostorově proveditelný a proveditelný v rámci rozpočtu. Jo. A potom může architekt nebo každý projektant dělat už vlastně tu svoji práci. Jo. A nemusí prostě vymýšlet a stávat se jako napůl pedagogem, což mu vůbec jako nepřísluší. A my jsme teďka ze svojí praxe jsme se setkali právě proto, že si myslíme, že to zadání tomu chybí, tak jsme se setkali s postupem, který vlastně systematicky a metodicky to zadání umí vytvořit. Ten postup se jmenuje fáze 0, my jsme se s ním setkali při zakázkách pro soukromé školy, ale je vlastně běžný v zahraničí i pro veřejné školy. Ten postup se jmenuje fáze 0 a je to vlastně něco, co předchází jako fázi 1, jako projektový fázi 1 podle honorářového a výkonového řádu. A je to vlastně takový rozhraní mezi pedagogikou a architekturou. Než prostě začne architekt kreslit ten samotný barák, tak se nějakým metodickým participačním procesem vlastně řekne, jak by ten barák měl vypadat. Jo? Ta koncepce toho zadání musí zajistit, aby ten výsledek odpovídal pedagogickým potřebám, aby splňoval organizační potřeby v rámci té budovy, musí zohlednit budoucí možné potřeby, vývoj společnosti a vlastně i nějaké jako to, že ta budova se staví na 50-100 let a možná se bude muset změnit její celý využití nebo částečný. A musí taky zajistit, aby odpovídal nějakým okrajovým podmínkám a byla realizovatelná v rámci toho rozpočtu. Je to složitá věc, který se musí jako věnovat jako tým od odborníků, který vlastně je v tom specializovaný, složený z architektů a odborníků na vzdělání, většinou pod vedením architektů, protože se jedná o stavební projekt. A musím trošku zrychlit. Té fáze 0 se účastní za tu školu nějaký řídící tým. Je to nějaký užší vedení školy, je to uzavřená skupina do 12 lidí, která má hlavní rozhodovací pravomoc, ale do toho celého procesu jsou postupně zapojení pedagogové, studenti. Ja len doplním, že tie fotky, čo sú, to sú z reálneho procesu, to nie sú fotky z Google, ale ktoré sme my prežili. Že... Ano. Studenti, ale i veřejnost a komunita, protože ta budova má prostě přesahy i do celého jako do života města. Tohle je vlastně projekt, kde jsme se s fází 0 potkali poprvé. Je to projekt rekonstrukce německé školy v Jinonicích, který probíhal pod vedením specialistů z Hamburgu, architektonického studia Luchterhand. My jsme byli osloveni tou německou školou v Praze. Zjistili jsme, že vlastně po neumělém popisu, že vlastně by chtěli něco jako fázi 0. My jsme si zjistili, co ta fáze 0 je a doporučili jsme jim, aby ji udělal někdo, kdo to opravdu umí. Jo. A že u toho budeme. Je to proces, který je opravdu jako naplánovaný a metodický. Je to série workshopů. Trvá to půl roku až rok. Jo, a vyžaduje to opravdu metodický vedení. Jo. Tohle jsou ty jednotlivé fáze. Napřed se přistoupí k analýze současného stavu, zanalyzuje se vlastní budova, včetně pozemku s jejíma problémama, včetně toho pozemku. To se může provádět různýma formama workshopů se všema těma aktérama. Zjistí se limity a požadavky na základě jako dobře kladených otázek k různým součástem a k různým otázkám, který od toho učení přes nějaký sociální vazby až po jako well-being pokryjou všechny vlastně ty aspekty toho školního prostoru, který by měl plnit. Důležitá součást té fáze 0 je nějaká inspirace, která proběhne exkurzema, kde se podívají ty zúčastnění na to, co je vlastně všechno možný. Na základě nějakých metod se představí možný podoby toho výsledného školního prostoru a potom je součástí návrh konkrétních řešení. Jo? Takže to nezůstane jenom na papíře jako nějaký oblak přání, ale jsou tam konkrétní řešení s konkrétníma i tabulkama kapacity pod počty lidí. A protože už to proběhlo před pár lety, tak my teďka pracujeme na základě toho zadání, na tom projektu,
který aktuálně vypadá takhle. Takže ešte vám predstavíme z krátkosti druhý projekt, ktorý je obdobný jeho procesu, len je spracovaný americkými architektami, ktorí boli tiež takisto prizvaní k rozšíreniu International School of Prague. Našťastie si vybrali nás ako lokálnych architektov, čiže my sa tiež spolu s nimi učíme. Ten koncept je veľmi podobný. Sú to nejaké zásady návrhu, plán úprav a blokové schémata a to je vlastne ako proces, ktorý ako spolu s tými vyučujúcimi pedagógmi, s vedením školy stále ako prechádzame a ja sa teraz nebudem opakovať, ale ukážem vám pár nejakých ako zaujímavejších vecí, ktoré tam spolu riešime a je to ako tá analýza ako tej dispozície a aj tých riešení je ako detailná a ide úplne až od nejakých základných členení, ktoré boli ako pôvodné historické, až po nejakú ako dynamickú dispozíciu, ktorá ako je pripravená do budúcnosti. A právě při té fázi 0 je na tohleto prostor. Jo? Už potom při tom samotném projektu málo kdy. No, práve. A vlastne, tu vám ukážem vlastne, ako, je to tak, že vlastne je dobré, keď sa tomu venujú proste ľudia, ktorí majú dlhodobé skúsenosti s tým projektom. Čiže vedia sa vrátiť späť 1, 2 roky, 5 rokov a sledovať ten proces vlastne, ako vlastne sa tá dispozícia vyvíja. A tu vám ukážem vlastne jednu dispozíciu z Ameriky, kde vlastne máme základnú školu, ktorá má proste dispozíciu rozloženú tak, že vlastne je dynamická a vie sa prispôsobovať vlastne potrebám tých vyučujúcich pedagógov. Na základe toho vlastne sa dohodne s učiteľmi vlastne, ako sa bude postupovať. Je možné napríklad to, že vlastne tí učitelia môžu pracovať ako konzervatívne, ale môžu pracovať aj v tímoch, môžu si dohodnúť nejaké ako časy, akých časov budú, aký priestor využívať a vlastne keď si všimnete, že tá dispozícia, neviem, či všetci to chápu, ale je to tak, že vlastne sú tam niektoré triedy, ale je tam ako veľký spoločný priestor, ktorý dáva tým žiakom možnosť proste tých zákutí a študovať, odísť niekam inám a tou kombináciou. Už nám trošku dochází čas, ale vlastně tohleto je ilustrace, když se ten historický uspořádání přetaví do tohoto moderního prostoru, tak i v rámci něho lze v průběhu několika let, tady je to myslím na 4 nebo 5 let naplánováno, uskutečnit přechod od těch jednotlivých, od práce s jednotlivýma třídníma kolektivama až po totální jako učební komunitu, kde prostě všichni ty uživatelé tohohle jednoho klastru splynou jako v jeden celek. Toto je vlastne rok 3, ktorý vlastne aktuálne prechádza a ono to je tak, že ten projekt je plánovaný tak, aby splňal aj tú extrémnu prípadu, že vlastne rok bude rok 5 a možno budú pracovať všetci spolu, hej? Ale to vôbec nemusí dôjsť, tam ide o to, aby ten priestor bol na to pripravený, aká je potreba, hej? Takže my ako architekti nechceme ako diktovať vlastne, ako sa má učiť, my chceme len umožniť tým priestorom, flexibilným priestorom, univerzálnym priestorom, tu možnost. Takže tam je důležitá zpráva z tohohle je, že i když se ten projekt, ta budova se navrhne takhle jako moderně, jako ten prostě klastr, tak i v něm lze provozovat výuku docela konzervativní metodou a postupně lze přejít jako k alternativním metodám v budoucnosti. Jo. No. Tak toto je jeden spôsob ako ukázania vývoja tej dispozície až do roku 5 a potom vám len zbežne ukážeme. Vlastne my prechádzame, keď bude na to čas, možno na to ešte čas, budeme musieť byť rýchli. Ukážeme vám vlastne, že my rozmýšľame vlastne aj ako v podobe ako toho žiaka, aký vlastne, ako sa pohybuje tým priestorom behom školského roka alebo školského dňa vlastne vyslovene. A máme tu proste typicky jedného žiaka, ktorý je v triede pre 20 ľudí, no ja to rýchlo preletím. Začne vlastne v klasickej svojej triede, odloží si tam veci, dostane nejakú základnú prípravu, môže potom odísť do ďalšej triedy, kde si začne tú úlohu pripravovať spolu so svojimi spolužiakmi. Neskôr môže proste, vlastne tam prebieha nejaká ďalšia lekcia. Ja vám to preklikám. Potom sa presunie na vyriešenie toho problému naspäť do svojej triedy. Môže sa potom presunúť do malej miestnosti, kde vlastne si ten problém vyrieši.
vyrieši problém, vráti sa, môže sa presunúť vlastne do spoločných priestorov, kde si môže oddychnúť alebo vyriešiť si vlastný priestor. A vlastne ten žiak môže putovať vlastne tým priestorom. Samozrejme to vždy na dohode tých učiteľov, nie je to ako diktát, ale je tam tá možnosť, že sú tie zákutia, že si ten žiak môže sadnúť, prečítať si knižku, keď má nejaké zadanie, môže si to vyriešiť sám, alebo si môže na to sadnúť s viacerými spolužiakmi a vyriešiť to. Samozrejme, ešte raz opakujem, my nediktujeme vlastne, ako to má byť, my len chceme umožniť, aby to mohlo byť rôznorodé a ten spôsob tej práce bol proste taký flexibilní a tím pádem jako víc jako pro ty děti zajímavý. Tam je jako důležitá věc, že tyhle ty moderní přístupy jsou jako těžko představitelný i pro velmi jako progresivně smýšlející pedagogy a je důležitý jim ukázat, že to funguje jako i v realitě. Jo? A proto to musí ukazovat nějaký zkušený tým, který je opravdu přesvědčený o tom, že to funguje a nejlépe to i viděl na vlastní oči. Možná ještě, když to, Štefane, proskáčeš, tak máme ještě jeden takový hezký příklad zapojení malých vlastně dětí do toho procesu prostřednictvím umělé inteligence. No, vlastně, čo jsme to ještě nepovedali, že my rátame s tím, že do toho procesu se vždy mají zapojit aj děti. Hej? Ono se to možno zdá, že vlastně jako podceňovat, že nemají ty nápady, ale mají. My jsme si stretli, že mají ty nápady, je to vždy zajímavé vlastně, aj ten ich jako ta reakcia. A potom vlastně to, že se spoja si vlastně ten návrh a tu novou budovu vlastně s tou školou a identifikujú sa vlastne s tou školou viac, keď sú do toho viac zapojení. Môže to byť formou pizza, ktorá sa tam nakúpi a ten ako pobyt s tými deťmi je voľný, nie je to nič ako viazané, striktné a je tam ako, tu to bolo na základe ako toho, že sa vybrali nejaké emócie, ako hry a emócií. Deti si vybrali obrázky, ktoré im najviac vyhovujú, nakreslili si niečo a potom pomocou vybraných obrázkov sa spojili tie emócie a ten ich nakreslený obrázok potom do toho výsledku. No a teraz zvuk nejde? Jdeme napravo. Dobre. Můžeme to pustit to video, napravo je video. No, tak to. Napravo je video. Madison? Okay, Madison, what do you get right? What do you like? Tam je právě slyšet takový wow, když se jim ukáže právě výsledek té umělé inteligence, která udělala obrázek z těch jejich jako vybraných. Presne, takže je to také ako vďačné, hej, a zároveň ako ich to ako priláka tomu, že vlastne už i tie ich základné nápady majú nejakú hodnotu, hej, takže a majú, hej, ako my sme ako boli fakt ako prekvapení, ako veľmi vlastne nám to ako aj ich nápady pomohli, že my bereme to vlastne, že ako aj Ondrej predtým spomenul, že tá tvorba toho zadania nie je len vlastne ani o jednotlivcoch, ale je to proste o kolektívoch, o komunite, o žiakoch, hej, a tu by sme boli radi, hej, keby vznikla taká iniciatíva, aby to zadanie bolo takto spracované, lebo my ako architekti nechceme mať ambíciu to zvoleja všetko ako navrhovať, ale potrebujeme mať toho partnera k tomu, aby ten výsledok bol super. Přesně tak. Děkujeme, omlouváme se za protažení. Jsou zde v sále nějaké dotazy na pány architekty, jestli můžu poprosit o světlo. Dobrý den, Ivana Brabcová, základní škola Hustopeče. My u nás ve městě zrovna aktuálně řešíme to, zda vyhlásit architektonickou soutěž na stavbu školy. Zajímalo by mě teda hned několik věcí. První věc je, jestli je možná fáze 0, když je vyhlášena architektonická soutěž. A druhá věc, jestli byste mohli nějakým způsobem říct, třeba i z vaší zkušenosti staveb škol, jaké jsou takové ideální investiční náklady na metr krychlový takové krásné budoucí moderní školy. Děkuju. Díky za dotazy. Výborný dotazy, jsme rádi, že to padlo na úrodnou půdu. Ta fáze 0 možná je, samozřejmě v případě architektonické soutěže, jde o to, že v našich podmínkách je to takový trošku jako sci-fi. Jo? Je to věc, která není úplně běžná ani jako na západě. A tím pádem vlastně neexistuje v Čechách žádný odborník, který by dokázal, kromě nás možná, taky jsme to ještě nedělali, který by tu fázi 0 dokázal zodpovědně provést. Nicméně, každý pokus o ní se počítá
A když se tomu dá nějaký rámec a vlastně už jenom to seznání, že ta fáze 0 je potřeba, je vlastně super. Jo? Protože i architektonická soutěž, kterou pořád považujeme, jak jsme tam ukazovali, za nejlepší jako zatím způsob jako přípravy, potřebuje to zadání. Jo? A to zadání se prostě musí udělat, jaký nejlepší je možný. A pokud by se vzala jako vzor fáze 0 a zkusila se jakkoliv improvizovat, tak to vždycky bude prostě lepší než nic. Ešte doplním, samozrejme, že to môže ale vyvolať trošku ako nevôľu voči architektom, ako to hovorí vlastne o nás, hej. Že vlastne my nie sme zatiaľ zvyknutí mať to zadanie takéto presné, ale to ako to neznamená, že to je zlé to presné zadanie, ako, to je len, že tá skúsenosť tu nie je, ale v skutočnosti si myslíme, že tá hodnota je oveľa väčšia, keď sa do toho ide od začiatku ako s všetkými informáciami. No, ono totiž jako přínos té fáze 0 je, že to jako vtahne do toho procesu opravdu všechny ty účastníky a vlastně jim to otevře oči a dá jim to spoustu nástrojů, jak potom posuzovat třeba ty výsledky té architektonické soutěže. Jo? Že architektonická soutěž prostě na školu by neměl být jenom o tom, jak ten dům vypadá zvenku, jo? Ale měla by být hlavně o tom, jak ten dům jako funguje zevnitř. Ešte tie kubíky, povieme nejaké ceny za kubík. No, ceny za kubík momentálně to je trošku taková ožehavá otázka, protože potom, co se jako ceny stavebních prací dostaly jako do nebes a pohybovala se cena kolem 10 000 korun za metr krychlový, tak momentálně se pohybujeme někde o 25 až 30% jako níž. Jo. Takže je reálný počítat 8 000 korun na kubík investiční náklady. Ale môže sa to veľmi rýchlo zmeniť. Teraz to išlo dolu a za pár rokov to môže byť inak. Práve ono to je problém v rámci počítania tých kubíkov, tak to pri súťaži, lebo ono, keď sa to bude stavať o 2-3 roky, tak tá situácia na trhu môže byť absolútne iná. Takže... Jo, teďka třeba čerstvě byl ukončený tender výběr generálního dodavatele na základní školu v Louňovicích s Vaskovou Ložbates. Předpokládaná cena té zakázky byla 800 milionů korun bez DPH, vyhlašovaný to bylo v říjnu. A v lednu nebo vlastně v prosinci se to vysoutěžilo a 12 účastníků a z toho 9 jich bylo pod 600 miliony, jo, ty ceny. Takže o 20 až 30% nižšie. Takže tak. Byl by tady ještě někdo s nějakým jedním bleskovým dotazem, který stíháme jako poslední na toto téma, abychom se posunuli dál? Případně se přihlašte. Pokud ne, tak tím budeme snižovat náš časový deficit, což je dobře. Děkuji vám velice za vaše vystoupení. Děkujeme.